V letním období můžete navštívit výstavu sochařky evropského formátu, která se dokázala prosadit na meziválečné umělecké scéně nejen v Československu. Galerie Klatovy Klenová připravila tentokrát pro návštěvníky galerie výstavu sochařky Mary Duras. Je instalována v budově zámku na Klenové. Výstava představuje s určitou nadsázku, dá se říct, česko-německo-rakouskou sochařku z Prahy, když je to velmi zjednodušující. Je tady zastoupena vlastně tím nejlepším, co se dalo z jejího díla obsáhnout. Je tady zápůjčka z Národní galerie v Praze, bez které by nebylo možné takovouto výstavu realizovat. Je tady soubor prací z galerie Klatovy Klenová, která vlastní druhou nejrozsáhlejší sbírku děl Mary Duras, veřejnou sbírku v České republice. A to, co je vlastně z mého pohledu taky velmi důležité, je to, že je tady významná zahraniční zápůjčka dědiců Mary Duras z Rakouska, díky které se vlastně podařilo dát dohromady kompletní obraz tvorby umělkyně, tak jak jej měli možnost diváci vidět na výstavách meziválečného období. A je to poprvé od toho období první republiky, kdy tvorba Mary Duras může být takto komplexně představena. A já myslím, že pro nás, pro publiku, je velký privileg taky, že mezi námi jsou pan a paní Neuhold a dcera, protože to jsou lidi, kteří osobně znali paní Duras. A myslím, že to je něco velmi hezkého. Návštěvníci se mohou potěšit výstavou a galerie všechny srdečně zve. Expozice je na Klenové k vidění do 30. srpna.